Wow. To je něco. Ceny padají. Kamarádi, teď máte opravdu štěstí. Dnes je obří akce. Skoro se mi nechce prodávat. Je to tak levné. Dneska vám ukážu, co je skutečná sleva. Chcete za 2000? Ne, Chcete za 1900? ne. Ještě jednou zdůrazňuji. Jsem majitelka výrobní továrny na vysokotlaké čističe. Obchod vedu poctivě. Když dnes objednáte, dostanete kompletní sadu nástrojů zdarma. Detaily najdete v odkazu pod videem. Všechno prodávám. Ale tohle se skoro bojím nabízet. Když řeknu cenu, lidé, co už si koupili dřív, budou tleskat do stehen. Tohle nikdy nebylo v akci. Všichni víte, že se prodávalo za 2000. Dnešní cena vás šokuje. Každý rok utratíte Mailand za mytí auta. Mytí doma je ztráta času. A stejně to není čisté. Náš tovární přenosný vysokotlaký čistič má 3 režimy stříkání. Superfeed šlithálové baterie. A nepotřebuje zásuvku ani vodní přípojku. Stačí láhev koly. A můžete čistit kdekoliv. Nejen auto, ale i koberce. Zalévat květiny. Silný tlak vody. Velký průtok. Bez kabelů. Bez elektřiny. S obří baterií. Ani vodovodní kohoutek nepotřebujete. Stačí láhev. Mnoho funkcí. Snadné přepínání. Uspokojí všechny potřeby. Dnes řekl šéf. Všechny první objednávky mají maximální slevu. A dopravu zdarma. Navíc dostanete originální baterii. Nabíječku. Pěnový sprej na auto. Náhradní trysky. A stylový toolbox. Neváhejte. Běžte to koupit hned. Továrna dává největší slevu v historii. Zaplatíte jen výrobní náklady. A doprava je zdarma. Na co čekáte? Kdo ještě neobjednal? Pospěšte si. Dělníci už balí non-stop. Zásob je málo. Kdo chce, musí být rychlý. Rychle klikněte na odkaz pod videem.